Grmiš, ty víš. Holky, na trojce v Kulové, Vítová Markéta a Kostrakonice. Na čtyřce, Duba Arasy Mahulena, Bohemian z Praha. Na pětce, Čáková Amélie, Kovinor České Prýhovice. Na šestce, Veselá Kristýna, Sušice. To jsou čtyři holky, které nám zahájí 50 motýlek. Takže jen co dojdou rozhodčí, tak si to odstartuje. Čeká nás opět 11 rozplavek. Vrchní rozhodčí si kontroluje své ovečky, jestli tam jsou. Prosím, všechny časoměřiče, vzpomněte si, ať vrchní rozhodčí vidí, jestli jste na svých místech. Dráha číslo 8. Rozhodčí z osmičky nevidí. Ale má ještě čas jednu rozklapu. Takže můžeme. První rozklapa, 50 motýlů. Thank you.
Kovalova. To jsou postupující začaty do finále 200 metrů polovky. Rozplava číslo 4 na jedné čtvrtopadé Marcová Eliška bez Kostrakovnice. Na dvojce Cimrmanová Aneta, Spartak Čelík. Na trojce Polucká Barbora, Pavelský Podkuřin. Na čtyřce Lukášová Barbora, Kolinov České Budějovice. Na pětce Nachtelerová Mila, Písek. Na šestce Kojterová Barbora, Snojmo. Na sedmičce Železná Laura, Peská ASC. A na osmičce Kvěchová Mila, to je Tábor. Na pětce Darková Nikola, Sparta Budovice.
Na šestce Pavlíku a Karolina, SKP Kometa Brno. Na sedmičce Krejčíková Gabriela, SKP Nymburk. A na osmičce Kucová Barbora, Litomyšov. Máme před sebou poslední tři rozklavy. Rozklava 9. Na jedničce Podlavě Škobová Karla, Polivina Sprava. Na dvojce Richter Mocová Ema, Alexkýho Vilkralu Vyadolinovou. Na trojce Dajová Marie Magdalena, Sparta Křemíč. Na čtyřce Pešková Andrea, Polivina Sprava. Na pětce Bělohradičová Adela, Alexkýho Vilkralu. Na šestce Kmeťová Eva, SK ASC. Na sedmičce Trdina Valentina, Jihlavský plavecký klub. Na osmičce Čenková Linda, to je Tábor. Poprosím borce na 50 hodin, pokud nejsou u pomocného startéra, je nejvyšší čas. Hlavně první rozklavy, vyhledy. Rozklav 50 a uvěča. Na jedničce do Lejona Alvara, Sparta Křemíč. Na dvojce Veskrova Marie, Český Krumlov. Na dvojce Panováma, Veskrova Strakonice. Na čtyřce Vítková Tereza, Pardubice. Na pětce Sirvátková Štěpánka, rovněž Pardubice. Na šestce Nadrkalová Markéta, Valesku Kuc Krumlov. Na sedmičce Kakusová Aneta, to je Tábor. Na osmičce Verusová Alexandra, Bohle Praha. Tak já už vám můžu doufat s klidným srdcem sdělit postupující na dnešní polovku. Bude to Barbora Ponovčková, Anna Přistalová, Anna Dandová, Eva Závarová, Aneška Lokatá, Simona Marešová, Aneta Makulová, Tereza Anna Sýborová, pak mám tady Natálie Záchodnická, Adela Četorková, Barbora Mínová, Zuzana Křížová, Gabriela Hávnějevičová, Tereza Tručková, Monika Kratokmílová a Eliška Valata. To jsou děvčata na finále 200 polohovky, poslední verze. Představím po startu. Zpět. Technický zátrel. Takže představíme na jedničce Kozáková Tereza Český Krumlov. Na dvojce Pokorná Alexandra, Valenský klub Kuřim. Na trojce Marešová Simona, to je Tábor. Na čtyřce Bokatá Eliška, Pesko Strakonice. Na pětce Nesvalová Sofie, Plavání České Budějovice. Na šestce Křížová Zuzana, Lokomotiva Beron. Sedmička Podruhová Jirka, Plavání České Budějovice. Osm Hornochová Jitka, Svim Akademie Bora. Osm děvčat na poslední rozklavu. Tak, drobná technická potíž se startovadlem, se startovým zařízením. Takže holky, hejbejte se. 50 modíl. Krátká vzdálenost, ale bolí to. Zpět, omlouváme se, holky. Holky,
oblíkněte se, ať jste v teple. My se vám omlouváme, já jsem to začal těma výsledkama na 200 polohovku, tam jsme měli 3 chyby, pak 2, pak 1, teď už tam snad není žádná. A teď jenom vyměníme kabely ke startovacímu zařízení a během chviličky dá to bude fungovat. Takže děvčata se oblečte, buďte v teple. A během minutky, dvou, to zprovozníme. A rovněž kluci na první oslavě, berte si trika, ještě máte čas. Ať nejste v chladu. Takže vyměníme, vyzkoušíme a jdeme na poslední rozplavbu. A doufám, že z toho nejste smutný. To, co můžete u bufetu dneska udělat, je samozřejmě podívat se do obchodu, co tam je za plátky a jiné pomůcky. Od Martiny Moravčíkové, to je ta arena, značí, co tam má. A zároveň jsou tam dámy od Všeobecné zdravotní pojišťovny, takže pokud vás něco zajímá, hlavně rodiče samozřejmě, můžete tam za nimi zajít. Jsou tam třeba i možnosti, co vám pojišťovna přispěje, počítá se do toho samozřejmě plavání a tak dále, takže potom mám nějaké peníze, můžu dát zpátky na váš účet. Takže Všeobecná zdravotní pojišťovna a Martina Moravčíková, to je to, co najdete pod tribunou. Takže můžeme využít té dobrásné chvilky, aby jsme poděkovali nejen Všeobecné zdravotní pojišťovně a Martině Moravčíkové za to, že nám věnovali nějaké ceny, ale můžeme poděkovat i městu České Budějovice, Jihočeskému kraji. Pak samozřejmě děkujeme firmě Marita, tady naše Jihočeská sírárna a náš dlouholetý partner Starnet Internet tady v Českých Budějovicích a v okolí. Takže všem našim partnerům samozřejmě děkujeme. My vyzkoušíme startovací zařízení, jenom zkouška, děvčata, počkejte. Výborně, funguje. Takže děkujeme časa. Za chvilku startovat. Poznáková, Pokorná, Manešová, Pokorná, Bokatá, Nestalová, Křížová, Kodová a Horonová, 8 děvčat na 50 hodin. Výborně, konečně se to povedlo, jak se říká, do třetice, všeho dobrého. Doufám, že to bude vyrovnání souboj, děvča. Za 5, 6, 7, tam to bude napínavý. Mimo pohledu, dáme číslo 4. Je to tak, náš 104, vítězí v této rozpavě.
domácí závodnice Sofie Malová, Hedvika Podruhová, můžeš představovat kruhy. Rozklapa jedna. Na trojce Ira Jakub, bez Kostrakovice. Na čtyřce Svoboda Vítek, Sušice. Na pětce Hanza Eduard, Bavání České Budějovice.